Krásný den, přátelé, já vás vítám na analytický rychlovce. Chtěl bych to video stihnout do 7 minut, abych vás prostě nezdržoval, měli jste relevantní informace. Vybral jsem 5 zajímavých aktiv a řekneme si novinky uplynulého týdne, těma bych začal. Fed nechává sazby na 5,5%, s tím, že jejich jestřábí retorika už pomalinku povoluje, vidí tam zhoršení makroekonomických indikátorů, takže trhy to vzali poměrně pozitivně, protože z toho vyplývá, že Fed opravdu už sazby zvyšovat nebude. Naopak zase snižování sazeb nebude tak rychlý, očekává se v létu roku 2024, pokud nepřijde nějaká ta černá labuť, která by je donutila snižovat dříve. Dnes nás čeká nezaměstnanost ve Spojených státech amerických, očekává se 3,8%, uvidíme, jak to dopadne. Česká národní banka nechala včera úrokové sazby na 7%, s tím, že 5 členů bankovní rady hlasovalo pro setrvačnost na 7%, 2 členové pro snížení o 25 bazických bodů. Reálně to vypadá, že se sazby poprvé sníží podle mě únor, březen příštího roku. McDonald's, Shell, Ferrari, Palantir, Toyota, Novo Nordisk vykázali nebo překonali očekávané zisky. A Palantir díky umělé inteligenci, Toyota dokonce jednoukrát tolik překonala předchozí ziskovost. Já si myslím, že můžeme se vrhnout asi do toho chartingu. Začneme v tuto chvíli BTC dominancí, půjdeme prvně na krypto. Bitcoinová dominance se aktuálně nachází na 53%, stále jsme v té, řekněme, silný gapový rezistenci. Ta rezistence tady je rezistence bullrunu. A já osobně nepředpokládám, že bychom přešli nad 60%. Ta klíčová rezistence nebo ta hrana, kam bych byl ochotný BTC dominanci maximálně akceptovat, je právě ta hrana těch 58-60%. Kde si osobně myslím, že je to maximum, kam vlastně ta BTC dominance dopluje. Je to velmi logický, protože všichni sledují spotový ETF na Bitcoin. To znamená, ten tlak na ty altcoiny je podle mě jasný, i když už se ty altcoiny pěkně odrazily ze svého dna. BTC aktuálně stále pokračuje růstem, i když včerejší růst byl odražený. Já bych osobně neustále sledoval tady tu supportní úroveň, která je pro mě klíčová pro ty vstupy. Je to jediný vlastně racionální vstup, který tady teďka do Bitcoinu vidím. A stále jsem toho názoru, že bychom se měli podívat na 40 až 45, možná 46 za Bitcoin v tom ABC patternu. To znamená, supportní úroveň za mě jasná. Ethereum taky supportní úroveň, kterou máme teďka za zády, ta supportní úroveň je přesně tady vyznačená, je to zase gap mezi těmi dvěmi úrovněmi a tam by se Ethereum mělo odrazit a vydat se na tu rezistenci 2200 dolarů, to znamená aktuálně očekávám, že ten odraz tady na těch spajkách, který tady vidíme, prostě jednoznačně bude. Tak a my teďka přejdeme do toho klasického světa, dáme si tam nejdříve zlato. Já osobně u zlata očekávám, já než to tady vymažu, zlato má silnou rezistenci, což všichni vidíme zde. Jo, zde má zlato silnou rezistenci, ale za mě se v tom světě už něco mění, protože tady vidíme první silný momentum, druhý silný momentum, tady je taky silný momentum. To znamená, že ten trh očekává pravděpodobně nějaký průser v globálu, a já jenom čekám, kdy zlato překoná tady tu rezistenci. Já se zastáncem, že zlato překoná tady tu rezistenci, jenom nevím kdy a nevím, jaký ten prostor, tý akumulace k tomu bude potřebovat, aby to překonalo. Ale osobně jsem toho názoru, že k překonání dojde, ale nevím, jestli letos. Tak, S&P 500. S&P 500 reagovalo na ten, řekněme, silný momentum, který bylo díky Fedu. Vidíme tady prudký odraz přesně na té supportní úrovni, kdy jsem vám říkal, že dokud nepřekonáme tady tu supportní úroveň, tak já jsem zkrátka bullish na tom grafu a v tuto chvíli je prostě prudký odraz. Abych nějakým způsobem řešil longy na S&P 500, potřebuji, aby jsme překonali tady ten poslední swing a byl jednoznačně překonaný tady ten downtrend, který je na tom grafu. Bude potřeba sledovat příští týden, jestli vlastně S&P 500 se začne vylejvat dolů, anebo přijde tady nějaký momentum přes vlastně tu trendovku. To bych teďka jakoby prioritně sledoval, protože mi to přijde důležitý. Zatím v případě, pokud bychom přerušili tady tu trendovku, tak pravděpodobnost, že půjdeme nahoru na nějaký ten vrcholek tady je vysoká.
Jo, zatím ty výsledky firem prostě potvrzují vlastně aktuální růsty za poslední dny na S&P 500. Takže tady v tom případě bych byl opatrný. Já osobně bych byl negativní na těch trzích právě, až překonáme tady tu supportní úroveň, až kdyby vlastně S&P 500 spadlo sem, protože tady už by mohl hrozit nějaký právě výprask z toho fundamentu a mohl by to stáhnout dolů. Ale za mě, dokud nepřijde nějaký negativní fundament, něco zásadního, tak zatím ty firmy jsou prostě dostatečně silný k tomu, aby generovaly ty zisky, ta spotřeba je dostatečně silná, takže zatím úplně nevidím ten zlom v té americké ekonomice tak, aby se ta situace zhoršila. Každopádně mějte na paměti, že podle aktuálních dat by se úrokové sazby měly snižovat u Fedu až v létě roku 2024. Jo, což máme furt ještě minimálně 7 měsíců, kdyby se mohlo něco v té ekonomice stát, a budeme to samozřejmě sledovat. Ode mě to je dneska všechno. Poslední věc, máme posledních pár míst do tradingové akademie, kterou jsme vytvořili s Vítkem. Za 2990 dostaneš přístup na Discord, 4 pracovní workshopy, 300 stránkový e-book, 100 praktických videoukázek, denní informace z trhu, obchodujeme krypto, měnový páry, komodity, prostě indexy, je tam vše a skvělá parta lidí, úkoly ke každý sekci a závěrečný test, je to neskutečně našlapaný. A těch míst je tam pár volných, a řekli jsme si, že maximálně chceme 100 lidí, aktuálně půlka během měsíce zaplněná. Takže ode mě to je dneska všechno a my se uslyšíme brzy při dalším videu. Ahoj.